Zatleskejme Natálii Grossové a Františku Janečkovi. Děkuju moc. Hned mám lepší náladu. Já si vždycky trochu krčím, protože nevím. Já teď tomu říkám, že teď boxuji, aby mě líp chutnalo. Marián Vojtko. Žár a oheň, co plápolá teď v nás. Jsem který v ohni vybukne z nás. A zneška... Instinkty Jaromíra Soukupa. Premiéra dnes ve 21.25 na TV Barrandov.